Takže ahoj, já jsem Jinku, vítám vás u šestého dílu, ne, pátého dílu. Pátého dílu mého Skyblock Let's Play. Jak jsem chtěl v minulém díle, tak se budeme věnovat farmám a neměl jsem cobblestone, ještě se napopáme. Tak dneska, vlastně to stejný den, jak jsem natáčel, každopádně už jsem si připravil cobblestone. Tady cobblestone, ještě menší úprava. Co se teď na chvilku stejně? Tak. A. Moment. Head. Tak a bacha na to. Enjoy your new head. Podívejme se na moji novou hlavu. Ani by se nevěcky nic. No. My new head. Oh my god, my new head. Ok. My new head. Jo, tak jo. Takže. Uděláme si trošku okraje. Trošku okraje si uděláme. Ano, počkej, když to bude voda, tak tady bude. Ano, tohle. Dobrý. Proč jsem to udělal takhle době? Normálně. Já. Je. Východ slunce. Tak. Co to je? Oh, 20 fps při natáčení. To se mi snad ještě nestalo. Oh můj bože. Počítač je naprosto sváš, já ho miluji. On je úplně strašně moc nevýkonný, ale ty krásu. Ale natáčení na 20 na jednu. What the fuck? Co ze mě je počítač asi vlázny. Snaží se mě asi dobohnit, dobáhnit. Já, nám to sluníčko zapadalo. No to je zlý sluníčko. No. Nemám rád sluníčko. No. Hrozný sluníčko. No. Tak. Víte, tady to takhle nějak. Tady to takhle. Provizorní řešení. Tak. Dobrý. Potřebujeme. My new head. Ok, potřebujeme hlínu. Hlínu se nemám, takže půjdeme prorabovat štěstky. A stejně tak potřebujeme... Wow. Potřebujeme kyblík s lávou, tedy s vodou. Tamhle jsem ho viděl. Sice jo, ty jsem se zapomněl zase přes... Co se tady dívat po hlíně? Teď 6 hlíny, co se bude hodit? 60 hlíny. Tak kdo si tady odložím? Možná si vezmu půl. Ano. Možná si vezmu 3/4 staku. Stačit. A ještě si tady vezmu třeba blíky. Mám si to místo mých melounků. Tak, a tohle si dám místo třeba tohohle, to tak třeba nebudu. Tak, nějaký pátý díl, ok, už jim psát nebudu. Co to zlý, co na mě zlý, strašně. Strašně se na mě zlý. Ok, tak já se půjdu teda. Tak já to teda zkusím. Zkusím, aby na mě nebyli zlí. Aha. Takže, ok. Kašlem už není, já se s ním už nechci bavit. Tady.
Tady to musíme asi udělat menší úpravu. Ne, tady bude voda. Tady bude voda. A... Tak. Tady bude taky voda. Takže. Takže neumím. Takže neumím rychle pokládat bloky. Tak. Tady se nám naskyhlo docela velký místo. A, ne. Teď tady se trošku zaplavíme, protože... No. Ježišimaria. Tak. To je menší fej. OK. Já ti dám, tak, jsem tebe vyzrál, vodu. Takhle, no jo. Tak, a teď se mi to bude sekat. Měl bys to, že se mi to bude sekat, protože ta voda teče žijou dolů, tak se mi to bude samozřejmě sekat. To se dalo, úplně jakože čekat. Tak, a tady... To dáme tak, no a tím se z 20 fps stalo už pouhých 15 nebo kolik a to mi to zrovna tak to zešlapalo, jenže prostě voda tekoucí dolů ze skybloku, neskoušejte s tím natáčet. Tak. Hurá. Tak. Doufám, že tady nekonečný proud vody. Je. Kde je druhý? Tady je druhý kyblík. Tak. Jaj. Tu posel hodně vody. A druhou vodu. A druhou vodu. A budu potřebovat ještě třetí a čtvrtou. Tady ještě hodně vody. Ještě hodně vody budu potřebovat. Takže menší hrátky s vodou. Ty jo. Tam. Jo. Teď už se to vyrovnalo. Tak. Teď to vyrovnám tady. A. Tady, takže ještě tamhle a tam. Tak. Ještě mi poděkujem. Ještě mi poděkujem. Máme tu nádherně vyrovnanou vodu. Už se s ním nebudu psát. Teď prostě potřebuju už nějak pracovat. Já už nemám zase psát o čase. Tak. Tak a budeme potřebovat docela melonky. Takže dáme hodně melonků. Tak. Máme ho? Nemáme ho. Tak dáme ho. A tady budou... Počkej, můžou melonci tam růst? Doufám, že tam budou moc růst melonci. Počkej, tam taky nerostou na hlínu, ne? Nebo jo? No nic, tak když tak bychom tam doplnili. Ne, to podle mě půjde. Asi ne! Na ty melony naštvu. A budou mít tolerace. Melony budou. Ještě jeden a ještě
Jo, ještě hodně, takže tam třeba takhle. Tak. Trošku přehnal s těma meloncídama. Aspoň máme do zásoby. Aspoň máme do zásobky. Poněvadž věci do zásoby se vždycky hodějí. Tak ještě máme 5 do zásoby. Jakož se nemůžeme sežrat, tak máme smůlu. Dobrý, takže to by bylo takhle s farmami. Jak se mi to nechce. Tak. A teď nastává ten ošemetný okamžik, kdy já absolutně a absolutně vůbec nevím, kolik mám času. A pokud jsem to říkal v jiných dílech, tak teď mi fakt jste já vůbec a vůbec nevím, kolik mám času. To je na mě, jak chcípají ty slepice. Se mi nelíbí. Tady byly 4 a mám 2. Jinak ostatně nám to nechcípá. Ještě možná tady, kdybych tenhle to zkusil. Dobrý, už je to. Ne, není. Ne. Takže se trošku porejpeme v textrovém. Schválně se nám vytečila, ale doufám, že ne, vyteče nám to. A já potřebuju dřevo. Takže si dáme dřevo, aby to totiž bylo funkční dost, protože když pak máte kobl, tak to znamená, že vy vlastně kopete do koblu. Jenže, takhle, že když máte nějaký rychlý krompáč, tak ten kobl pod tím mezi tím vykopete. Takže to není úplně sváš. Tak. No tady, aby to bylo hezky, tak jsem mám zpátky ten kopostník. Tak, ale jako jsou tyhle ty. Nevím, jak to zamýšlel, jestli nějaký bazének, jako s lávovým osvětlením, ale tohle to je fakt asi být nemusí úplně. Úplně to tu být nemusí, se mi zdá. A tady, aby to vypadalo svážt, tak to bylo víc svážt, tak to tenhle doděláme. Teď to vypadá aspoň nějak normálně. To co je nějak obestavím, aby to vypadalo normálně a hezky strašně. Takže tam jsem, jako kostka se mi to líbí, ne, ale jako kostka se mi to líbí mnohem víc. No, to kostka není to kostka, už to byla kostka, je to kostka, tady je to kostka, tady to být kostka nemůže. Tak, no, aha, uá! Hned je tu lepší. Hned je tu víc místa nějak. Tady to znamená takhle bude před tím vchodem. OK, doufám, že moc nepřetahuju, nebo doufám, že neukončím nějak krátce, ale challenge accepted. Ta věž. Ze 4. dílu se nyní musí prostě dodělat. So. Potřebuju 4. 4 potřebuju. A já mám jenom 3. A já mám jenom 3. Potřebuju ještě jeden kovostouník někde. Jeden jediný kovostouník. OK, tam byl stack meloncídů. To je spoustu meloncídů. Ježiši, to je všude spoustu meloncídů. A pumpkin seedy, samý seedy, já jsem si jich nevšiml. Emoko, potřebuji ještě jeden, to je ten stoník, který jsem tam obětoval, ne? Já ho mám asi lepší. Jenže v tom je ten problém. Where is, where, please, where? Já potřebuji najít. Tak, cepku, spoléhám. Cepku, volím si tebe, ty budeš mít určitě cobblestone tu nemáš. Textre, volím si tebe. Jo, to je vončo, to je vončo. To je vončo, to je vončo. Textre. Ty jsi to udělal přímo pro mě, já to vím, Textre. Ty jsi hodnej, ty jsi hodnej, Textre už je. Děkuji ti, Texte, ačkoliv si to nechtěl. Doufám, že mám, o, jasně, jste tady nahromadění všichni, ne, dobrý, nevadí. So,
Sou. A další challenge accepted. Tamhle to se není, že nedodělám. Jak se k tomu dostat? Máme nějaké bloky? Máme schody. Nevím, proč bych si tam měl dělat cestu ze schodů, ale proč ne? Kašlu na to, mám jinou. Jiná je vždycky lepší. Tak. Pojďme. Tak. Joho! Level complete. A to je challenge. Challenge complete. Já jsem si vlastně dal challenge na level. Tak, tak. To nám nepřidá žádný level. Máš pro skill level. Pro skill level výzev. Možná bych mohl zařídit pro skill level. Level výzev. Tak. Další výzva přijata. Aha, dobrý, tak to už nebude výzva. To nemá cenu, protože jsem měl u sebe ten jeden fans, který tam chybí a to už potom. To už potom nemá cenu. Takže. Tímto zasazením o Ježišmarja. Zahrám se zase na Spider-Man. To radši nebudu. To radši nebudu zkusit. Tady se nám všichni schovali mezi těma mezerama. Aha. Ježišmarja jsou blbý vesničení. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like. Napište mi nějaký rozumný komentář. A aby mohl být videa lepší a aby se vám víc líbily. A pokud se vám naše tvorba líbí, dejte odběr. A já se na vás budu těšit u dalších videí z 20 fps. A mohutným kašlem se s vámi loučím, takže čau.